Takže jsem tady další den a hnedka tady pod cestou, po který jsem včera šel, mám dalšího hřiba horskýho. Takže tím se teď fakt hrozně dobře daří. Krásný nález. A tady cestuje nějaký další velký hřib. Nevím, jestli je to taky on, ale už je starý. Teďka v ruce držím dubáka, kterýho jsem tady včera nechal. Byla to malinkatá tečka v mechu. Vidíte, jak vyrostl přes noc. Takže rostou fakt strašně rychle. No a zase mám hroznou radost, protože jsem tady našel stračky trubkovitý a ty jsem se pokoušel hrozně dlouho. Už tady byly jeden rok, ale oni tu nebyli. Takže jsem u hřibů horských, takhle si mamka fotí tu skupinku. A já mám tady toho samotáře, ale toho teda obožerali slimáci. Bohužel, takže už není tak fotogenický. A další dnešní šťastný nález. Mám tady lišky ametistový. Není jich moc, ale počítá se každá. To je takový docela vybledlý. Už jsem zase v takovým klasickým lesíku dalším, kam chodíváme každý rok. Tady je takový docela zarostlej a daří se tady na modralkám. Takže to je super. Dneska jsou takový samý velký. Jinak jsou tady hodně kováři a někdy se poštěstí i pravák, ale smrkáči dneska asi moc nebudou, spíš ti dubáci. Holubinky olivový teď ani nějak moc nezbírám, možná cestou zpátky si vezmu pár exemplářů na okrasu. No, vidíte, že jsou prostě po celém lese. To jich furt jenom stál a sbíral. Něco, co bych v tomhle lese vážně nečekal, je bedla, ale ona tady vážně je. Takže krásný nález. A beru do košíku. No, tak už se povedl jej smrkáč, já našel akorát jednoho starýho, tak uvidíme, třeba se nějací ještě najdou. No a hlavně si brousím zuby na lišky ametistový, těch by mohlo být dost. Ti smrkáči už jsou většinou starý, ale strašně mě udivuje, jak mají úzký nohy, čím to je, prostě že dneska mají všechny tak strašně úzké nohy. Konečně jsem si našel nějakého krásného. Samozřejmě bude napíchaný. No, trošku je. No, bude to červavý ty houby, ale snad se vykrájí. Tenhle je docela zajímavý. Moje přání bylo vyslyšeno a našel jsem si úžasné lišky. Snad jich tady bude víc. Zase nějaký mlaďoch. Ty jo. To ani není moc napíchaný ze spoda. Možná bude zdravý. Mám tu další lišky. Ono už je docela i sucho, jde to na nich vidět. Ale tyhle jsou takový docela odolný proti tomu suchu. Takže parádní houba. Vystřelil jak z kanonu. Tak zase takovýhle tři praváčci tady. Ty snad nejsou starý, tak si je vezmu.
ani dneska se to neobejde bez nějakého vzácnějšího nálezu tady u jedle. Mnoho z vás určitě pozná kotrč Němcův. Já nacházím jenom prostě ten Němcův, kadeřavej jsem ještě asi nikdy nenašel. Takže ještě jsem tuhle houbu neochutnal. Je tady taková zvláštní housenka, je vidět, jaký dělá zvláštní pohyby. No, teď strnula. Magor nějaký. Mám tu tady na břehu cesty slepice. To už jsou jako obři. Krásný. Ještě tady jsem zahlídl nějaký. Jo, tady taky sedí. Ještě tady jeden. Krásná skupinka. Budeme máme prvoletošního slizáka mazlavého. To je tady taky velmi častá houba. Zítra asi, nebo nějaký den ještě zajdu do louky jedný, tak tam by taky měli být. Po dlouhé době se mi podařilo najít kováře. Ti jsou nádherní. Jo. No a je z toho ta nádherná směska. Září to tady všema barvama v tom košíku. Takový mladý smrkáček. Byl ještě malej v něj. Takže tady u cesty hnedka krásný dubák. Ještě s maličkým. Chodím už asi půl hodiny jenom po cestě a fakt se to vyplácí. Je tady další krásný kovář. Mám krásně barevný košíček. Houbinka namodrala tady a jí seděla u cesty, ta je nádherná. Dneska je to zase krásný houbaření. Zase v břehu tady hnedka dva dubáci. Přitom tady jsou spíš smrky. Buky jsou jenom takový maličký tady. Tak nevím, kde se tady vzali, ale jsou parádní. Teď jsem tady dokonce vyhrabal třetího u nich. Všude tady jsou kováři. A občas se poštěstí i takovýhle krásní dubáčci. Z lesního ráje jsem vyšel na lučního ráje. Jsou tady krásné holubinky na modralí. Několik. No a možná se tady objeví i nějaký bedle. Šel jsem se podívat na kozáky v louce. Žádnej není, ale tady vevnitř sedí jeden krasavec. No. Krásný. Kozák březový, nevím, jestli by tady nebyl ještě nějaký další. Loni jich tady bylo kolem 10. Ale oni spíš asi tak pozdějiš. No, nic tady nevidím. Vyšel z louky zpátky do lesa. Tady kolem té cesty zas. No a co to tady sedí? Nikdo z ostatních si nevšiml tohohle dubáka. Sice napíchaný, to je skoro každý, ale krasavec. Přišli jsme do lesa, kde jsme
předloni náhodně vlítli a našli jsme tady strašně moc dubáků, ten kopec byl plný a už tady mám hnedka 4 a ty jsou nádherní. Tady tento je asi nejmladší z nich. A tady takhle vidím až v dálce do vrchu, tak se k ním půjdem postupně podívat. Tak takhle jsem si to dneska představoval. No a mezi dubáky nám tu vyrostly hřiby horský zase. To už je tady docela častá houba v těch Karlovicích. A je to úžasný teda. Je tady obrovský buk. Šel jsem se k němu podívat a rostou pod ním 3 takové hřiby. Možná to jsou kolodějové. Nic jiného mě nenapadá. Tady je kousek dál jsou 2 dubáci, ale tento ten je obrovský. Už takový postarší. Zase tu mám dubáky, ačkoliv tady jsou jenom smrky. Tady je takový menší. Já mám takovýho velkýho. Tady je takový mladý. Našel jsem takovouhle nohu dubáka. Kdyby tomu byl ještě klobouk, tak topovka. Zakončujeme to ještě kozákama, už jsme nad loukou. Jeden to je zajímavý.